Annie Sanders na čtvrtém boulderu a vidíme, že se vyhoupla pozadu a Mao Nakamura ta je na té trojce, kde se skoro zachytila, ale má ještě spoustu času. Nástup Annie do boulderu je skutečně zajímavý a my už jsme tu zase předtím zmiňovali, že je možné, že každá závodnice se bude snažit boulder rozklíčovat trošku jiným způsobem, no a tohle je krásný příklad, protože i když stavěči mají nějaký jeden namyšlený způsob, to vůbec neznamená, že boulder nejde přelézt jiným způsobem. No ale mezi tím už také Mao Nakamura vypisuje zónu na boulderu číslo 3 a začne se pomalu zvedat stříp topu. Stejně tak zapisuje zónu také Annie Sanders. Tohle byl takový trošku chlaputý move. It's getting hot in here. Annie Sanders is getting close, but also Mao Nakamura. I don't know what to watch first, so I watch both on the screen. Mao Nakamura and Annie Sanders. Let's cheer for them, guys. Mao Nakamura.